Ahoj lidi, dneska si budeme hrát jakoby na psychiatrii, ale budeme vychovatele, který prostě ty děti jako budou na ně zlí. No a pak tam prostě donesou jednu holku normální, protože se s ní spletli, ona dělají do dětského domova, ale nakonec našli sem, protože si ji spletli. A o tom to vlastně celý jako bude, je to podle filmu. Jo, je to podle filmu, nevím jak se jmenuje, ale bylo to za Československo. Jo. Takže, no jako, chápete. No děti šup hodem, nebudete tady čekat na jídlo celý den. Je to jenom snídaně. Hodem, šup. Každý si toho dortu dá kousek, ano? Mazej, Astrmane. Ale já zase nemůžu, ale můžeš, vypadni. Další. Proč tady zřval před celou chodbu Hastrman? Co se zase stalo? Neposlouchá. Mám ho zavřít do komory? Ano. Hastrmane! Tak tady seš ty... pojď, jdeme do komory. Pojď. Ne. Budeš, musíš. Zůstaneš tady hodinu. To máš jako trest, ty Hastrmane Hastrmanský. Kdyby něco volej. Další, Kristýno, já tady nebudu čekat celý den. Ano. Přestaň se dělat čuníka. Můžu vodu? Ne. Po jídle. Dneska k nám přijde nová holka, budete se sníhovat hezky, ano? Ano. Běda, jestli na ní budete hnusní, ano? Jo. Jmenuje se Klára. Klára, smažka. Umíš mluvit? Jo. Umíš číst? Jo. Počítat? Jo. Chodila jsi do školy? Ano. To mě nezajímá, jdeme. Umíš se sama oblíct? Ano. Umíš sama na záchod? Ano. Koupeš se sama? Ano. Čistí si zuby? Ano. Jíš normálně? Ano. Proč se mě na to ptáte? Tak ty se fakt jako úplně blbá, ne? Pojď, jdeme ty umít. Tak toto je děti Klára, budete se s ní chovat slušně, ano? Tebs, ahoj, budeme kamarádky. Jo, asi. Kde máte záchody? Potřebuju na záchod. Jo, ještě se ti potřebuju zeptat na pár otázek. Pojď se mnou. Dobře. Takže, jíš normálně, nemáš nějakou dietu? Ne, úplně v pohodě. Dobře. Jinak můžu se vás na něco zeptat? No co je, nemám na tebe za den. Nemáte tady vložky nebo něco? Nebo aspoň toaleťák. Ty máš menses? Ty máš menstruaci? Já nechci, aby to slyšeli všichni. Prosím tě, v klidu. Máš nebo ne? Jo, mám. No, my tady takového nic nemáme. Sami, toaleťák to bude, pohodě, pak si to vyper. Ale já prát neumím. No tak se to naučíš, ne? Aha, tak asi dobrý, no. A pojď, teď budeš do uniformy. Cože? Já nechci uniformu, jaká uniforma? Prosím tě, v klidu, ty nevidíš, co mají tady všichni jako na sobě? Jakože oni to mají na sobě uniformu, jo? Podívej, tady všichni mají uniformu, tak ty budeš mít taky, je to jasný? Ano, dobře. Běž do svého pokoje. Alberte! Ty budeš Klára. Co? Potřebuje něco? Ukaž, kde má pokoj a jestli máme něco na menzes. Paní milostivá to nedostala. Dobře. Pojď se mnou. To jste musela říct. Přestaň si na mě dovolovat. Drzaňo. Tak tohle je fakt divný dětský domov. Myslela jsem, že budou hodnější. Tak mě smula.
Tady máš pokoj, máš ho vedle komory, takže kdyby něco, tak hned budu a u komory. Jo, pořád. No a budeš mít pokoj s Pavlínou. Kdo je Pavlína? Pavlí! Pavlíno! Ano? Budeš mít pokoj tady s Klárou. OK. Ahoj, jsem Pavla. Čau, já jsem Klára, a kolik ti je? 12 tobě? Mně 13. No já už to nechte tady mezi sebou. A ticho tady bude. Šš. Nevíš, jakým dětským domově to jsme? Ale my nejsme v dětském domově. Co? No, já jsem měla být v dětském domově, ale nedali mě tam. Spletli se mě. Já jsem taky měla do dětského domova a asi se mě taky spletli. Co mám dělat? Myslíš si, že jsem postižená? O mě si myslí, že mám těžký autismus. Už jsem tady 2 roky. Zvykám si. A nechtěla by se dostat ven? Jasně, že chtěla. Moje máma někde čeká. Na mě. No já vím. Já i vím, kde bydlím, tak proč nemůžu jít prostě domů? Oni si myslí, že jsem postižená. No, u mě asi taky. Ještě jsem jim řekla, že mám menstruaci a hned mě prostě za to odsuzujou a myslí si, že jsem postižená ještě víc. Ty už to máš, se máš. Ne, nemám. Nedali mi ani nic na to. Dali mi jenom to. Cože? Oni tady nemají vložky. Ne, nemají. Super, že? No to teda je. No já vím. Ach jo, co budu dělat? Já nevím. Ach jo, to je tvoje postel? Jo, bohužel. Aha. Pojď na chvilku se mnou na záchod. Můžeme chodit jenom po jednom. No a? Jakože tajně? No jasný, pojď. OK. No co je? Co je tak důležitýho? Chtěla bych utéct, dostat se ven, ale nevím jak. Uděláme nějaký plán. Jasně, že jo, musíme. Tak to přesně nemůžeme nechat. Co to tady slyším? Povídat si na dámském záchodě? Pavlíno, řekla jsi tady Kláře pravidla? Ne, pardon. Máš trest. Běž do sprchy a polij se studenou vodou. OK, dobře. A ty běž do svého pokoje a nevylízej. A proč? Prostě jsem to řekla. Dobře, no. A mázej, šupitej. Jo, však už jdu. Fuj. Si myslíš, že ty Jožka, že může všechno, že? Lidi, part 2 bude asi zítra, takže ahoj.